Tak jaké máš teďka pocity? Klid. Pocity teda. Jaké můžu mít pocity, když se podívám na ten rekord, kurva, do Ivany? Oči, to je realita, tyba. To není vůbec nic, nic, nic smyšleného, tak jak je to jedna nová prima. Tady je těžká realita, vole. Jako tohle zlepit asi nepůjde, si myslím, ty vole. Ale... Ram drží. Ale... Jako ten základ je v pohodě. Ventilátor nepotřebujem. No, jasně. Takže ten půjde do prdele. Drátky ty se vymění. Trubka udělala službu, kterou měla. Takže trojka doma. No dobře, no, tak to se taky opraví. Listy to je jasný. Kabina bohužel. No jinak si myslím, že tomu vlastně nic není. Aha. Ne, tomu nic není. Za chvilku se šroubku jak až dvou stovku. Ty, das ist nicht eine Packa, ja. Za půl hodiny. Das ist scheiße všecko. Dobrá, nebudem tady prudit. Klapka.